Tak Petře, zdá se, nebo dalo by se říct, že dneska povinné 3 body? Tak samozřejmě povinný, ale jsme se snažili na to nachystat dneska. Věděli jsme, že oni budou kousat, dokud budou mít nějakou šanci. Myslím, jak jsme odskočili o 3 góly, takže už jsme si ten zápas jenom užívali a samozřejmě padly krásný góly, takže pro psychiku určitě dobře. Je to těžké motivovat se proti takovému soupeři, kterému vlastně už de facto o nic nejde? Nám samozřejmě jde o každý bod. Tak já si nemyslím, že jim jako o nic nejde. Oni pořád se snaží pozbírat každý bod, který můžou. A samozřejmě proti takovým soupeřům je potom možná složitější hrát. Ale my jsme to nepocenili a zaslouženě vyhráli. V závěru při těch přesilkových kombinacích se trošku zdálo, že už jako víceméně zkoušíme, že víme, že už hodně vedeme, že zkoušíme si, jako by to byl veřejný trénink trošku. Tak asi tam byly pasáže, že už si lidi asi mysleli, že by se měli střílet, ale takové zápasy je to dobrý si to zkusit a říkám, no, tak prostě vedlo se o tolik gólů a svádí to k tomu, aby se dala nějaká přihrávka do prázdní brány. Zeptám, co říkáš na diváckou kulisu dneska, přišlo docela dost lidí po novém roce, na rozdíl od co bylo před Vánoci. Výborný, tak je vidět, že po novém roce a že si našli ten čas trošku po těch svácích a to potom Silvestru se chtěli asi vyvětrat, tak přišli a samozřejmě jsme za to rádi.